Čau lidi, vítám vás u nového videa. No a počínaje dnešním videem, tak na tady tom kanále začíná opět nová série, která bude z části navazovat na sérii GTA 5 nemovitosti. A jak už jste vlastně z názvu určitě poznali, tak se bude jmenovat GTA 5 vozidla a budeme si v ní probírat všechny vozidla, která jsou tak jako trochu, mají řekněme impact na tu hru. Nebudu tady probírat nějaký auta za 20, ale prostě budeme probírat vozidla, jako je třeba právě tento Robite, který můžete vidět dneska, nebo třeba MOC, jachtu, a nebo třeba Avenger, a případně jsem ještě přemýšlel nad tím, že bychom sem mohli zařadit vlastně i třeba opresor MK1 a MK2. Ale to samozřejmě ještě uvidíme. Bude to probíhat úplně stejně jako v sérii GTA 5 nemovitosti, takže pojďme na to, koukneme se hnedka na internet a koukneme se tedy, kde si můžete pořídit Torobite. Takže otevřete internet, dáte Travel and Transport, si jdete dolů na Worldstock a tady by měl hnedka být jako první. No a když na něj klikneme, tak si tady můžete zvolit interiér a tady máte vlastně barvu toho interiéru. Mně osobně se líbí jednoduše prostě ta černá, samozřejmě je to na vás a žádný dopad na využití tohoto Robite to mít prostě nebude. Pak tady máte nějaký interiér jako ještě delší jako na stěnu. Mně osobně se to nelíbí, osobně tam mám takhle prostě úplně ten basic. A tady potom máte 4 ještě vlastně možná vylepšení, na které já bohužel nemůžu kliknout, protože už je vlastně vlastním, ale určitě si je ukážeme vevnitř. A řeknu vám jenom teda zhruba tak, co to je. Tak Tourist Station, to je tady nahoře, byste potom měli takový raketomet, řekněme v úvozovkách. A právě zevnitř můžete střílet rakety na třeba vrtulníky a buchví klidně na hráče. Pak tady je Drone Station, s tou vlastně můžete launchnout drona a můžete ovládat dron právě zevnitř tohoto Robite. Pak je tu Weapon Workshop a to je vlastně vymoženost, skrze kterou si můžete vylepšovat zbraně. A pak tady je Specialized Workshop a to je právě ten workshop, kvůli kterému si asi většina z vás kupuje ten Robite, protože si chcete dát rakety na MK2. To si samozřejmě taky ukážeme. No ale já si myslím, že už asi z toho můžeme vyskočit. Já se nějak pokusím rychle z toho vyjet a koukneme se teda dovnitř, jak to tam vypadá. Do Torobite, teda dovnitř, se můžete dostat tudy, a nebo pokud se nepletu, tak by to ještě mělo jít někde, ne, nejde. Dobře, takže prostě do Torobite se můžete dostat tudy, a nebo můžete vlastně vjet, vsoupit tam dovnitř na místo řidiče a normálně s ním odjet, kam budete potřebovat, je to normálně, funguje to jako auto. Řekněme jako třeba karavan, ve kterém prostě nemůžete spát, ale můžete si tam vylepšit MK2. No já si teda myslím, že to probereme takhle odsaď a půjdeme postupně tam dozadu a představíme si úplně všechno, co tady můžete dělat. Takže pokud byste se odsaď potom chtěli dostat ven, tak máte na využití, můžete vlastně využít 3 vchody, nebo spíš výstupy. Buď to můžete odejít tudy, nebo tady těmito dveřmi, kterými jsme teďka přišli. A nebo můžete odejít těmito dveřmi a tady si dokonce můžete vybrat, že chcete odejít z toho Nerve Center, takže vás to vyhodí ven, a nebo od Exit to Cab a tím se vlastně dostanete na místo řidiče a nemusíte prostě obíhat venkem, můžete jednoduše zevnitř se dostat na místo řidiče a jednoduše odjet. Tak to byly takový ty basic věci, ale já si myslím, že teďka už můžeme si říct každou tu vymoženost. Abyste teda měli všechny tady ty vymoženosti, tak si budete muset koupit tam na internetu, jak už jsme si ukazovali, takže pokud jste si to nekoupili, tak to budete mít pravděpodobně zablokovaný. Takže pokud si sedneme sem, já se vám to teda pokusím všechno ještě ukázat, takže když si sednete sem a dáte enter, tak tady to je vlastně ten, řekněme, ten raketomet nějaký, a tady právě pomocí tohohle potom můžete střílet rakety třeba na vrtulníky. Osobně jsem to popravdě teda ještě nikdy nevyužil. Asi je to z toho důvodu, že prostě hraju furt na solo session. A tento Robite využívám převážně pro dovážení krejtek do warehouse. To si samozřejmě taky ještě ukážeme, jak to můžete udělat. Takže tady tím vlastně můžete zneškodnit, řekněme, jakoukoliv helikoptéru, letadlo. Funguje to prostě jako naváděná střela. Z homing launcheru, ano. Tady když si sednete potom sem, tak tady máte již zmiňované drony a můžete dát enterem, vlastně poletíte s dronem,
a můžete prostě letět kam budete chtít. Teďka tady není nikdo živej, protože jsem tady vystřelil před chvilkou, to nevadí. Můžete si dát fotomod, pak dole to máte všechno vypsaný. Ten dron umí normálně střílet, má i nějaký boost, když držíte mezerník, tak vám vlastně zrychlí takhle, jak jste mohli vidět. A takhle jednoduše můžete kohokoliv zabít nebo omámit. A jako taky osobně nikdy jsem to neviděl. Nepoužil. Takže Rkem to pak můžete lívnout a opět tady potom Ečkem stanete ze židla. Jak to je na konzolích, tak to nevím, ale určitě to tam máte napsaný. A ještě bych asi měl zmínit, že toho drona můžete použít jednou za minutu. Tak potom, když teda půjdeme sem, tak tady to už je jedna z těch zajímavějších věcí, která vás asi pravděpodobně hodně zajímá. Abyste ji mohli použít, tak budete, podle mého názoru, co si tak myslím, tak budete muset být zaregistrováni jako CEO nebo jako MC a na základě toho, co s tím budete chtít dělat. Hnedka si to ukážeme, takže k tomu přijdete, dáte Ečko, vám se to odemkne a tady máte 6 kolonek na výběr. Pro ty z vás, kteří umí anglicky, tak asi to přeskočte, protože to budou základní věci. Každopádně clan joby, tak to je vlastně vymoženost, kterou máte jenom pokud vlastníte Torobyte. Pokud nemáte Torobyte, tak nikdy v životě nespustíte žádnou client misi. Možná pokud ho má váš kamarád a pozval by vás. Ale tady ty clan joby jsou právě vymožeností toho Torobyte a jsou to takový 5 až 10 minutový mise, za který máte tak 20 až 30 tisíc dolarů a je to prostě vykradni nějakou banku a prostě jsou to takový jako jednoduchý mise, fakt to pochopíte jednoduše. A myslím si, že není vůbec špatný je občas dělat. Je to jako VIP mise, jsou pořád jednodušší a líp placený, ale je to fajn taková odreagovačka, řekněme. Pak tady máte Air Freight Cargo, tak pomocí toho si můžete zapnout misi na dovážení karga do vašeho hangáru. Pokud hangár mít nebudete, nebo ho nemáte, tak to budete mít zamčený. Takže kdybych chtěl třeba narkotika dovízt do mýho hangáru, tak na to kliknu a dovezou se mi narkotika. Nebo vlastně spustí se mi mise, ve které budu muset dovízt narkotika do mýho hangáru. Potom tady máme Special Cargo a to je asi políčko, který budete používat nejvíc. Nebo aspoň já ho používám nejvíc. Osobně vám doporučuji jednoduše si ten váš Torobyte zaparkovat někde poblíž vašeho warehouse, který právě teďka třeba doplňujete, nebo pokud doplňujete dva na jednou, tak si ho dejte někde zhruba jako mezi ně a můžete takhle jednoduše doletět do toho Torobyte a zapnout tu misi na sourcování krejtek skrz ten Torobyte a nemusíte lítat právě do té CEO office. Takže kliknete na to, zvolíte, kolik krejtek chcete dovést. Vždycky vám doporučuji dovážet 3, to už ale víte. No a tady potom zvolíte, do jakého warehouse byste chtěli vaše krejtky dovážet. Tady to potom potvrdíte a spustí se vám vlastně mise, ve které budete muset dovést krejtky do vašeho warehouse. Potom tady máme vehicle cargo, tak to je to samé jako s krejtkama. Prostě akorát dovážíte ta auta. Takže tady asi není moc co vysvětlovat. Tady máme Gun Running Supplies a Biker Supplies. Takže pokud chcete zapnout supply misi do vašeho bankru nebo vašich biker businessů, tak na to můžete kliknout a spustí se vám resupply mise pro váš bankr. A pokud byste chtěli do vašich MC businessů, tak na to kliknete. A kdybych se přihlásil jako MC prezident, tak to můžu použít právě třeba pro kokain, pro metamfetamin, pro všechny tady ty vlastně biznesy. A prostě jednoduše se vám spustí mise, ve který budete muset dovážet supplies do vašeho biznesu. Osobně, co tak vím, a co tak jako jak hraju GTAčko, tak jsem zjistil, že tady ta funkce byla jednoznačně nahrazena řídícím centrem v arkádu. Už jsem to v nějakým videu taky říkal, pokud se napletu. Takže prostě arcade, tady to osobně jsem tady to nikdy nevyužil. A je to ze dvou důvodů, prostě arcade to nahradilo, to je ten první, a za druhý dovážet supply se nevyplácí, prostě kupujte a kupujte právě skrz ten arcade. Takže tady to asi bude všechno, právě mi volal LJT, nevadí, tady to asi bude všechno tady k tomu touchscreenu a pokud půjdeme sem, tak tady máte potom, jakoby, tady se můžete přestrojit, můžete si změnit outfit, můžete si já nevím co všechno tady s tím dělat, takže funguje to jako šatník u vás doma. No a teďka už se dostáváme k posledním dvou věcem, které tady můžete dělat.
A tady je to právě ten Weapon Workshop. A tady si právě můžete vylepšovat zbraně, které vlastně vlastníte. A je to úplně to samé, co máte v Avengeru, nebo co máte v MOC. A myslím, že ještě někde se nachází, možná v tom, v Arena War. Tak tam je taky, myslím, Weapon Workshop, takže tam je to vlastně úplně to samé. A popravdě vám stačí vlastnit jeden, protože ty zbraně nebudete vylepšovat tak často, abyste museli těch Weapon Workshopů vlastnit několik. Takže prostě jednoduše si zvolíte, třeba chci pump shotgunu a můžu si ji upgradeovat na pump shotgun MK2, takže bude silnější a budete na ní mít lepší vylepšení a Bůh ví co všechno. Ohledně zbraní ještě video udělám, už mám natočený, takže taky určitě vyjde. Můžete si sem dát, prostě je to úplně to samý, co můžete dělat v ammunitionu, akorát tady můžete přidávat, můžete si to právě tu zbraň upgradeovat na MK2 a pak na ní můžete dávat třeba, že bude střílet nějaký explozivní náboje a Bůh ví co všechno. Takže to je asi k tomu Weapon Workshopu. A potom tady je, řekněme, ten asi pro vás úplně nejzajímavější, nebo ne nejzajímavější, ale spíš taková věc, kterou budete asi používat nejčastěji a kvůli které jste si prostě ten Torbite kupovali. Takže pokud si na to sednete, na tu MK2, jednoduše ji tam zaparkujete, prostě přijedete na to modrý políčko, dáte Ečko, takhle ji zaparkujete do toho Torbite. A prostě dáte Ečko, až budete vevnitř, sednete si na ní, dejte Ečko a můžete si tady dát armor a prostě jednoduše vylepšujete a vám asi především jde o tu kolonku weapons, takže pokud na ní chcete rakety, tak si tady zaškrtnete homing missiles, asi to tak čte, prostě tu, kterou teďka vidíte. A jenom bych vám dal takovou radu, abyste ušetřili peníze a nebyli jako já. Já osobně, když jsem si koupil MK2, tak jsem to nevěděl, ale koupil jsem si nejdřív ty naváděné střely, pak jsem si myslel, že si k tomu ještě můžu dokoupit právě tu Explosive MG, ale to nikdy nedělejte, protože se vám automaticky prodají ty missiles a nedostanete z toho ani dolar. Takže jsem utratil 275 tisíc úplně za nic a pak další peníze ještě jednou, abych tam měl opět ty naváděné rakety. Takže můžete na to mít jenom jednu z těch věcí. A takže to byla jen taková rada, abyste ušetřili třeba nějaký peníze a nebyli hloupí jako já. Jako mě osobně to asi nevadilo, ale abyste ušetřili nějakých třeba 500 000, tak to asi stojí. Moc vylepšení tady teda popravdě není, co tak teďka koukám. 2, 4, 6, 7. Počítám dobře, 2, 4, 6, 7. 7 vylepšení tady máte, což není moc, ale asi se to hodí. Asi budete fakt chtít doložit tam ty weapons, možná barvu a nějaký motor, aby vám to jelo rychleji, co armor. To je asi všechno. Pak tady máte ten smoke. To je vlastně ten smoke, který můžete používat na tom opresoru. No ale já si myslím, že tady to už asi bude pro dnešní video všechno. Že jsme si to jako všechno ukázali. A ještě vám můžu ukázat, když dáte to exitu cap, tak se dostanete do toho Torbite. A normálně si můžete odjet kam úplně chcete, úplně kam chcete. Takže asi tak, no já si myslím, že tady to už bude úplně všechno. Děkuji vám, že jste video dokoukali až sem. Jak jsem říkal, tak je to první díl nový série. Takže nezapomeňte dát odběr, ať vám neutečou žádný nový díly. No a samozřejmě doufám, že se uvidíme třeba ještě nějakého dalšího videa.